Ahoj, vítám vás u nového videa. Dnes si budeme pokoušet točit reklamu. Už asi před měsícem mě napadlo natočit nějakou reklamu, furt se nevěděla na co a tak nějak jsem to nechal zapomenutý. A napadlo mě, že bych mohla točit na Netflix. A teď vám ještě ukážu můj plán, který se asi nadkresl, jak by to mohlo asi celý vypadat. Takže jo, v prvním záběru budu tady sedět na sedací pytli a koukat normálně, nebo spíš takhle, budu zapínat Netflix. Tak bude záběr zepředu, pak tady už naskočí takový to logo. Tak mě to jakoby takhle vtáhne do toho děje, že vyletím do toho pytla. Tak bude jakoby záběr na to, jak já se v té televizi ve tmě. Dál budu tady mít vlastně už v té tmě, ale nebude to vidět jenom v tom okýnku té televize, ale bude to už kamera v té temnotě se mnou. Pak se mi tady zapne můj lightsaber vlastně, ze který byl původně ovladač. Pak se tady zjeví nějaký týpeček, že budem bojovat tady lightsabrama. Pak on prostě jeho tady nějak sejmu, on bude už takhle, že na zemi jako... Já ho takhle jako propíchnu, odletím, takhle zase vylítnu zpátky z té televize do toho pytle a úplně... A pak slogan vlastně té reklamy na konci bude Netflix. Vtáhne vás do děje. To myslím, že by mohlo být docela dobrý a já se teď vrhnu na to natáčení. Nyní probíhá generální zkouška. A teď jdu ještě natočit záběry z jiných úhlů. Tak jo, a já teď už mám natočený tak nějak ty počáteční 4 scény. Až na to, že tu čtvrtou scénu, nebo ten čtvrtý záběr mám takový napůl, protože to nemá úplně dotočený, jak mě to tam vtáhne, protože to už si začnu před celým pátlem. A rozhodl jsem se, že bych teďkon natočil 12. a 13. záběr, kde mě to vlastně vykopne z té televize. A pak tam ještě 13. abych to pak příště už nemusel takhle roztahovat celý ten stativ. Jdeme teda na to. Jedna. Takže už tady máme natočených 5 scének a teď budu natočit všechny ty scénky před zeleným plátnem. Ještě teď natáčím nějaký ty záběry, boje. Takže jo, pokud chcete, tak mě můžete napsat tady na Instagram, jak se vám líbila ta reklama
a pokud se to je hodně dolů like či odběr a já se s vámi loučím a u dalšího videa čau čau.